Zdravím vás lidi, jmenuji se Buk a vítejte u dalšího Minecraft tutoriálu. Na dnešek jsem si připravil takovou věc, která generuje itemy, ale negeneruje to všechny itemy, ale jenom ty itemy, co se dají použít ve formě bloků položit. Takže to je třeba hlína, pistony, nějaká tady vlna, gold bloky, diamond bloky a tak dále. Takže to budeme potřebovat. Takže jeden sticky piston, jeden obyčejný piston, nějaký redstone, torče, případně repeater. Takže začneme tak, že vlastně takhle položíte jeden obyčejný vlastně piston a také třetí blok od toho položíte sticky piston. Takže to máte vlastně jakoby základ. Takže už si se můžeme připravit vlastně nějakou tu věc, kterou budeme generovat. Takže abyste viděli, že funguje se vším, tak dám sem diamond block, protože to je asi to nejcennější, co máte po ruce. A teď, co potřebujete na pohon těch pistonů? Samozřejmě ten blok jsem hodil sem na k tomu sticky pistonu, aby se to vracelo pořád. A na pohání těch pistonů vám poslouží rapid pulser a to postavíte tak. Musíte to postavit co nejblíž k těm pistonům, aby to nemělo zase takovou dlouhou odezvu. Takže sem dáte takhle jeden redstone, tady necháte místo. Taky dáte dva bloky, čokoliv, stačí hlína, stone, cokoliv, prostě aby to byl pevný blok. Vezmete torče, takhle z jedné strany dáte torče a z druhé strany taky. No a už jenom stačí spojit, že vlastně takhle, takhle a vlastně ještě tadyhle. Vidíte, já jsem na schvál rozbil ten redstone, že by mi to tady furt svítilo vlastně. Kdyby to pohánělo tady ten pistol. A on to dělá docela slušný randal a nejspíš by mě nebylo slyšet. Takže to tady taky odpojím a je takhle to má být, že vidíte, furt to bliká a je to docela dost rychle ten signál. Takže použijeme tady ten rapid pulser a to samý vlastně uděláte tady u toho druhýho. Takže vlastně napojíte také ty torče. Tady spojíte. A zase tady propojíte s tímhle takhle. Zase odpojím na chvíli, aby mě bylo slyšet. A vlastně tady to vám furt běží. Jenže vlastně, když takhle běží, tak vám to může trochu lagovat port, popřípadně multiplayer. Ale docela dost to sičí, takže dá se to i vypnout. A to tím způsobem, že vlastně tak jak máte ten restou, tak sem na to také napojíte repeater, protože když byste sem napojili na moje restou, tak za prvý by vám to spojilo s torčí touhle, za druhý by vám tady zahal ten restou u toho pistonu, takže by vám to správně nefungovalo, by to nebyl napájen ten piston, takže takhle repeater. Tady si navedete jenom redstone, dáte páčku, když vám tady to propojíte, zmašíte páčku, tak vidíte, tady piston se zastavil a celý obvod tady taky. To samý můžete udělat vlastně tadyhle u toho druhýho. Sem to takhle dáte repeater, dejte si pozor, abyste měli ve správném směru ten repeater. Zase páčku a znovu to jde zastavit. Aha, ještě tady potřebuji piston, samozřejmě ten redstone dodat. Takže to máme zastavený. A vlastně je lepší si nejdřív sem dát ten blok, který chcete vlastně duplikovat, protože potom, když ho tady nebudete mít, takže ten piston bude vlastně vysunutý a potom se vám hůř dává. Samozřejmě, když chcete vyměnit, tak není jiná možnost, než vlastně to rozbít. Tak vám to vyskočí. A teď jako tam dát zpátky. No má jednoduše, pustíte si tenhle ten obvod, a to začnete vydat. Klikáte pravým, dokud to tam nedáte, určitě vždycky tam je nějaká mezera. Tam vlastně jako jen zdáte. No. A když to mám jaké celý ten obvod, a tady zabiju akorát tu krávu, nám tady překáží. Nám to kazí ten správný efekt. Takže vlastně tady máte ty, tady máš tady jeden rapid pulser, tam máme druhý napojený na ty pistony. No a nezbývá nic jiného, než to zapnout, tak jako první zapneme tady ten piston obyčejný. Takže tam běží a ještě druhý. Takže sledujte ten efekt. Takže vypneme, funguje. Jak vidíte,
tak nám tady udělalo dost hodně diamond bloků. Jsem to zase bylo zrovna špatně, že mi to tady zrovna vysunulo, že můžete se stát, že tady budete mít ještě jeden tady zpátky, ale nemusí to stát, ale máte to tady hodně a vlastně tadyhle to pojede 16 bloků dozadu, protože vlastně jeden piston utáhne 16 kostiček. Takže tady ta řada by byla dlouhá 16 kostek, tady by se mi to asi zarazilo o tady ten obvod, co tady mám, ještě z nějakého dílu. A vlastně, když to bude spuštěný a bude to tady ničit, tak se bude furt dávat. Já vám to můžu ukázat. Takže vidíte, jak se tady je stát a ničit. Ono se vám to bude furt úplně do kolečka. Vypneme. Tak. Tady mi to přelo přes pistony, určitě dál to nejde, určitě tohle typu, tak 16 bloků. Chudák můj obvod, tady ho musím opravit. Takže, jak vidíte, tak to funguje, samozřejmě nemusíte to být zrovna demo bloky, ale jelikož diamanty se špatně hledají, tak je to asi nejlepší. Takže můžu ještě zkusit ukázat něčím jiným. Třeba glowstone, jestli půjde. Zase pustíme si tady jeden. Ale ještě tady ničím. Tady mám bloky, aby to nedal slovo. Když mám to vlastně jedno. Takže pustíme si. Vidíte, už nám to udělalo 3. Už to jde dál. Samozřejmě. Někdy se vám netrefí, takže třeba půl vteřiny nejde. A hnedka potom to zase jede, takže v pohodě. To vám začí rozbít a máte spoustu tady glowstoneů. Takže jak vidíte, jde to vlastně na každý blok, který položíte. Ale je to docela jednoduchý, potřebujete na to vlastně jenom jeden piston a jeden sticky piston. No a pár redstoneů. Samozřejmě tady to vedení na ovládání si můžete napojit někam do baráku, třeba vedle sebe. A kdybyste chtěli jako nějakou větší farmu tady tu, tak ještě to můžete udělat tak, že vlastně si napojíte tady další tady vlastně pistony, napojíte další. Tady vidíte, jestli to někdy bugne, takže to stačí přerušit napájení. To je to z pořádku. Takže vlastně tadyhle je ten obvod, kdybyste si nasázeli takhle nějaký pistony obyčejný a napojili byste je zase na něco, ale jakož já tady mám vedení tady to, takže je nemůžu napojit. A kdybyste je napojili, tak můžete vlastně pokračovat, že vlastně tady ten piston vysune blok, tohle ho posune semhle a půjde to tímhle směrem, jak jste viděli. Plus ještě tady ty pistony to budou tlačit do strany, takže na chvíli to pustíte, odejdete si a potom budete mít vlastně pole 16x16 plný bloků, když to nasazíte takhle těch 16 bloků do té šířky. Takže to by bylo pro dnešek všechno. Doufám, že se vám to tady ta vychytávka líbila. A když tak se omlouvám, kdyby byl nějaký špatný zvuk, já jsem se zase hrabal v nastavení mikrofonu. Když tak řekněte, kdyby měl zase nějaký jiný hlas. A uvidíme se příště. Čau.